Čau bambulky a bambuláci. Do Bambule TV nám posíláte vaše videa, která natáčíte doma. A my jsme se rozhodli ta nejlepší zveřejnit. Tak se na ně pojďme podívat. Kde zase je? Ahoj Pepo, promiň, že jsem přišel pozdě, tenhle kompas moc nefunguje. Co to máš na sobě? Co to mám na sobě? Rozhodl jsem se, že přijdu jako moje oblíbená postava z mého oblíbeného komiksu Dobrodruh Timo. Zase ten Dobrodruh. Ale Dobrodruh je vážně vynikající knížka. Musím ti říct, že docela lepší knížku jsem nečetl. Je to vážně skvělý komiks. To vypadá jak knížka pro 3 děti. Ale ne, knížka je od 6 let a je vážně boží. A teď já tobě i divákům ukážu, proč je tenhle komiks boží. Ahoj komiksáci. A ahoj komiksačky. Vítejte u tohoto videa, já jsem Vojta. A já jsem Joža. No a v tomhle videu si ukážeme tuhle boží knížku jménem Timo Dobrodruh. Příběh je o Timovi, který už přečetl všechny knížky v celé vesnici. A tak se rozhodne, že se vydá na své vlastní dobrodružství, aby napsal svoji vlastní knížku. No a při své cestě potká Timo Pufa. To je ta tlustá vyvěrka? Ne, je to taková příšerka, která mu řekne, jak musí od chrámu rychle pryč, protože ho honí hodně zlý stíny. No, ale možná stíny nejsou zas tak zlý, jak to vypadá. No, ale to si musíš přečíst. No a taky knížka, vlastně komiks, má hodně zajímavý poslání. Víš o tom? Ne. A víš jaké? Ne. Že rodina a přátelé jsou důležitý, ale víš, co je ještě důležitější? Co? Aby ty přátelé nebyli falešní. No, a já se vlastně u toho videa s Pepou loučím a ahoj! Ahoj! Počkej, vždyť si říkal, že ta knížka je špatná? No, zkusím ji, ale asi ti to za chvíli vrátí. Já si myslím, že ne. Ta knížka je vážně lákavá. Jo, ještě to vykydu. Proč ji chceš? Nevím, vypadá to jak Timo. Já jsem říkal, že Timo vypadá cool. Tak tady máš a já tě dál nebudu rušit a já vám ještě jednou říkám ahoj. Ahoj. To už je noc? Jo, je, měl bys jít spát. Tak už jdu spát. Dík za videa. A co ty? Chceš tu být taky? Tak nám pošli odkaz na video na náš mail. Čau u dalších vašich videí.